Pro mě bylo důležité si uvědomit, že křesťané po určitou dobu považovali islám za křesťanskou herezi. A tak k němu přistupovali. A teprve v určité době, a to by pan profesor Kropáček asi ještě přesněji určil, začali chápat, že je to odlišné náboženství. Což svým způsobem odlehčilo tu situaci, vůči v herezi vždycky byl daleko tvrdší postup než k něčemu, co je prostě jiné náboženství. Pak je otázka, když my jsme přijali teďka, jsou to různá náboženství, do jaké míry tam skutečně hraje roli ten pojem náboženství. My bychom mohli chápat také islám jako primárně určitý právní řád, podobně jako judaismus. Samozřejmě islám i judaismus mají svoji filozofii, mají svoji mystiku, ale primárně jsou to vlastně, je to vlastně právní řád. Křesťanství díky Pavlovi je trochu něco jiného. Takže ta otázka, že jsou tady nějaké konkurující si náboženské systémy, je také je možné ji trochu zpochybnit. Pak pro mě velice takovým překvapivým vhledem bylo, když jsem si uvědomil, že náš křesťanský vztah k islámu do značné, nebo respektive islámský vztah k nám křesťanům, do značné míry kopíruje náš křesťanský vztah k židovství. My vlastně židovství říkáme, podívejte se, my rozumíme vašim svatým knihám lépe než vy sami. Vy jim tolik nerozumíte a my známe, jak to přesně je tady. To, co je v žalmech, to se přece vztahuje na Ježíše a tak dále. My nabízíme naši hermeneutiku a říkáme, ona je vlastně vhodnější než to vaše porozumění vašim svatým knihám. A vy jste vlastně jenom takový předstupeň křesťanství. Takhle jsme se dívali a mnozí se ještě takhle dívají na židovství. Tohle nám do určité míry oplatil islám. Říkám, my vlastně čteme tu Bibli a ten Nový zákon, ale my víme, jak to bylo s tím Ježíšem. Že? My máme to správné porozumění. A vy jste vlastně jenom určitý předstupeň a islám je dovršení. Jo? Takže svým způsobem se nám vrací to, co jsme po léta, jak my jsme se chovali k židovství. Pak samozřejmě by byly ty otázky té interpretace Bible, a to bychom se dostali dál, protože také dlouho v křesťanství bylo a někde je to fundamentalistické chápání, autorem je prostě Pán Bůh a přesto nejde vlak, takže se také dost těžko, i když po celé dějiny už od starověku prosazoval ta jiná tvořivější hermeneutika posvátných textů křesťanství. Tak to byly jenom poznámky, možná se k tomu vrátíme odpoledne. A já jsem chtěl poprosit pana Ozarčíka, jestli je možné, protože reprezentuje velmi sympatický a dnes velmi diskutovaný hlas v islámu, totiž to hnutí Gülenovo. My s ním máme už dlouhou spolupráci a s Mozaikou. Mozaika pozvala řadu křesťanských vyslitelů a reprezentantů také do Turecka na poznávací cestu. Jsem velmi vděčný, že jsem se taky mohl s mnohými lidmi setkat. No a teďka právě o tom Gülenově hnutí slyšíme různé věci a já si myslím, že on je ten nejautentičtější, který by mohl ty některé věci také přivést na správnou míru, takže by asi bylo dobré, kdyby, jestli ho mohu poprosit, i stručně něco málo pověděl o Gülenově a Gülenovu hnutí. Tady pán nám položil otázku, jak to vypadá muslimové v Čechách. A tady se o tom se taky mluvilo, že není o tom jasná statistika, ale předpokládá se, že jako nějaký 10 až 15 tisíc muslimů tady žije a v tom minimálně 2/3 nejsou český občany. A kromě toho ty 3 až 3,5 tisíce český občany jsou etničtí koření, možná 300, 400, možná vy víte přesné číslo, jsou jako původem i jako národem český.
proč to jsem chtěl říct. Na prvním místě v Čechách vztahy česky a křesťanství, nebo muslimové, a s někým jiným musíme nejdřív jako definovat jako vztahy se cizincama nějaký národ. Takže my jako muslimi nebo my cizinci na prvním místě moc nemáme cít, jako mají Češi na tohleto místo. My nevíme, jak dotkne, já nevím, Večerníček k vašim dětství, nebo nemáme úplně to pochopení jako se Simmermanem a toho takový toho typu vtipy, takže to nám strašně dlouho trvá, než to pochopit, jo. Kvůli tomu jako pochopit jako, anebo vytvořit vztah, anebo koexistovat, začíná s takovými prvkama, který se postupně člověk se učí. Pro nás na začátku to není jednoduchý úplně pochopit. Já bych řekl, jak jsme se známili s panem Halíkem. My jsme založili Mozaikové 2005 a samozřejmě inspirovaným myšlenkami Petula Gülena. A pak jsme si říkali, jak to budeme dělat, jako jsme ještě malí, jako poměrně mladí děti, jo, jako 25 letí, a tak jdeme na nějaký kostele a zeptáme se, jako my chceme s vámi dělat to dialog. A pak jsme, nepamatuju, ale to bylo ve Vyšehradě, a zastavili jsme tam u kostela, ano. A zeptáme se, jako my chtěli jsme s vámi sednout a mluvit. A proč? To bylo samozřejmě. A samozřejmě s překrásnou češtinou naší. A, jo, a pak na druhém místě, tak chvíli jsme to snažili vysvětlit, pak to říkali, to u nás dělá pan Chalík. Říkali. Takhle nám to říkali. Sám Bohu. Jo? A my jsme se zeptali, kde můžeme ho najít? To je jako kostel svatého, svatého co? Tak zase, ne, my jsme se zeptali, svatého co? Zase, tak. A jméno prosím znova, tak my jsme byli u vás na míše. Proč tohle jsem říkal? Tak začíná to na prvním místě s takový jako expetický vztahy. Tak to vytvořené pochopení, tak to jako Mexičany na jižním americkém zálivu se takých jako pochopí trošku jinak. Jo, potom samozřejmě můžeme mluvit o historii nejenom tady v Čechách, ale v Evropě, myslím, takže to začalo v 60. letech, už o tom něco se říkalo. Ale když to nebylo úplně perfektní, nebo nebylo to takový jako navzájemný aroganci, když to začalo trošku, tak se to posunulo na trošku getozace. Já bych to tak říkal, ale ostatnizace, oba dva strany, oba dva skupiny. Takže to bylo první jako začátek tyhlety skupiny. Potom není to úplně jednoduché, jak to popsat. Já musím to otevřít na počítač. Potom my jsme tak můžeme říct, že ty naše vztahy se hodně potom se zužilo na těch jako vztahy s lidmi, kteří dělají dialog. Jo? Což znamená, už já mám takový pocit, když se vidíme s panem Hoškem, s panem Halíkem, že jako zase jsme potkali jako starý kolegové v jedním firmě, protože my to děláme opakovaně. Jo?
Ale jestli to je dialog, jestli to znamená jako dialog, samozřejmě, když tady žije jenom pár tisíce lidí, a nejenom muslimové, dnešní věřící všichni máme takový problém, že v každodenním světě, jestli nejsme, jako tohle není naší zaměstnání, nemáme moc prostor přemýšlet nad tím, jestli jsem fakticky, kromě ty kulturní prvky, které jsme přinesli, přemýšlet nad tím, jestli jsem fakticky věřící, jestli fakt nejsme nějaký kosmický vtip, anebo jestli fakt věříme na něco, že nás to vytvořilo, a takovýhle detaily nemůžeme nad tím moc přemýšlet. Jo? A to je takový všeobecný problém pro všichni. Jo? Takže když to neděláme jako dialog takový, my si nesedneme s kamarádem jako na hospodě, já nevím, v 10-11 hodin a to řekneme jako hele, myslíš, jako ty naši existence může být takový a jako co se stane, když my zemřem. Takovýhle věci se málo kdy se mluví. Jo? Takže ten dialog se definuje víc ty naši každodenní životy, každodenních jako chápání, nebo když máme 8 hodin práce, potom přijdeme domů, naše dcera chce na koně někam jít a nemáme moc prostor ani přemýšlet, jenom můžeme reagovat, když já ukazuju, že přestože se jmenuji Hussein, jsem fakt normální člověk. Jo? A jestli mi věříte, že jsem normální člověk na uvozovkách, tak se mnou máte normální komunikace a dialog. Jestli na mé oči nevidíte tu důvěryhodnost, a jestli to nemůžu v toto míře nějakým způsobem po českým to vysvětlit vám, že jsem fakt normální člověk, tím pádem můžeme pokračovat dál. A to nemá vliv moc s náboženstvím nebo s něčím jiným. Jo? Takže to je strašně lidské. Jak potom dál jako můžeme v tom pokračovat? Dneska já nejsem ani akademik, ani nejsem nějaký teolog, dostudovaný, jako sice jsem měl to gymnázium, anebo jako jsem ekonom, který každý den řeší jako velmi jako praktické věci v automotovém průmyslu, v plastikářství a tak dále. Ale určitě vím, když jako nechám prostor pro sebe, vím, že jako islám má problémy dneska. Náboženství všeobecně má větší problémy. Já nevím, o lidské právo, muslimi žijící v Evropě, ghetto, ženské právo, nebo chápání Evropu. Máme spoustu problémy. Má dneska problémy, jako spoustu problémy i křesťanství. A to je taky se řeší, asi jako vy jste o tom mluvili včera a dneska se to pokračuje. Co chci říct? Sice jsem to nemohl, jako, když mi potřebujeme něco vysvětlit, my jako náboženství máme společné problémy. Existuje už je dlouhodobě vlna jako materialismu, už dlouhodobá vlna jako nevíra, hlavně tady, jako tady v Čechách, a my nemůžeme najít společný řeč ani prostor, jak komunikovat nejenom mezi námi, ale s obyčejnými lidmi. Dneska moderní člověk, i když říká, že jsem věřící, nepotřebuje řešit náboženský nebo duševní problémy v každodenním světě. Takže v tomto smyslu sice islám má úplně jiný problémy a větší problémy, ale máme společně ještě i takový aspekt. Tak v tomto smyslu i Glenových hnutí taky
se hodně soustředí na naše základní problémy. Vzdělání, chudoba a nenávist. A vzdělání samozřejmě se to není věc, který může se řešit za dne na den. Chudoba taky je nějakých jako infrastrukturální problémem. Nejenom islámu, ale jako východního světu. A nenávist, když tyhle dva je někde, tak se automaticky se vytvoří. A jediný způsob, jak to nějakým způsobem překonat, je vytvořit dialog. Ale zatím my jsme na úrovni takových jako zaměstnanecký dialogu. Jo? Že jako na takovým. Ale snažili jsme musíme dále snažit, jak to dotknout společně na lidi na ulice. Jak samozřejmě to se těžko vysvětlí, jaký máte odpověď, když přijde sem tu vlna přestěhovalců a tak dále. Ale buď můžeme vytvořit, jako zavřít na sebe a odmítat a odškrtnout tohle náboženství a tohle problematiku, který to nese, který už možná není až tak silně v Čechách, ale v Evropě, anebo najít způsob, jak spolu soužit, a to najít taky rozumné lidi, který chápe takové ty problémy, který je připraven spolupracovat se státem, kde žije, který umí respektovat zákony a který umí i vzdělávat ostatní, který nemá nějaký směr a chápání pro společné soužití, a my můžeme se sednout společně a mít, já nevím, kurzy pro ty radikalizace, já nevím, ve školech, může být to jako prisons, jako ve vězení a ostatních místech a můžeme jako společně něco dělat, samozřejmě to bude trvat strašně dlouho, ale už jsme začali někdy, někde a musíme dále pokračovat, jinak já se bojím, že jako jedno nechtěně dne musíme nosit půl měsíce tady na rukách. Děkujeme. Děkuji. Paní Zuzana Amrani. Děkuji vám. Já bych začala otázkou, co je to islám a kdo jsou to muslimové. Mám pocit, že tady úplně to nemáme vyjasněné. Takže když mluvíme o islámu, jak se to dělo i tady, tak často se mluví o přistěhovalcích, o lidech přicházejících z jiné kultury, z jiného kontinentu. A směšuje se tady náboženství a kultura. A je ohromný rozdíl mezi mezináboženským dialogem a mezikulturním dialogem, který ještě navíc často sklouzává k řešení sociálních otázek, třeba vyloučených lokalit a tak dále. A já tam nevidím souvislost s náboženstvím. Stejně bychom mohli řešit třeba otázku naší vlastní romské komunity, která se neřeší nikdy z náboženských pozic. To je čistě sociální, kulturní otázka. A já osobně vidím velký prostor pro mezináboženský dialog, pokud otázku náboženství odprostíme od těchto kulturních nánosů a vrstev. A například my, rodilí Evropané, máme stejnou kulturu, stejné dějiny, stejný životní styl. A já jsem my taky. Jo, takže mně se nelíbí takový to my tady a vy muslimové. Já jsem my. Děkuji vám. Děkuji. Tak prosím, kdo by první se chtěl zapojit do diskuze? Prosím. Promiňte, já jsem myslel, že nám tady pan Ozerenčík něco řekne o Gülenovi. Můžeme tím začít. Můžeme. Stačí pár minut, jo? Stačí pár minut. Tak.
to samozřejmě ve krátkém době strašně složitý to vysvětlit. Já jsem byl seznámen s Glennových knihy, když mi bylo 15, 16, když jsem poprvé začal hledat, co je význam života, proč jsme takoví a jaký jsme a proč je to spíš tradice než nějaký hluboký víra a tak dále. A měl jsem i chvíli odradit veškerých náboženství a víry, protože ty, jak se to žilo na, jako ve společnosti, mi připadalo jenom symbolický, a, ale ne hlavní. A potom jsem postupně začal najít odpovědi u Glenna a samozřejmě, proč jsme chudí, proč jsme nevyzdělaní, proč tak navzájem nerespektujeme. A samozřejmě potom jsme spojili se Huntích, jako jak vzdělávání a různí. Pak ve 2005 jsme tady zakládali Mozaika Platform Dialog a dneska, jak možná víte, možná nevíte, v Turecku ve 15. červenci bylo puč a naši roztomilý prezident obvinil naši hnutí jako pučista. To samozřejmě o tom, každý může dělat svý hlavu a může číst různý články, jenom podle mě, kdyby někdo, i když jste strašně proti, o nějakých politických hnutí nebo něco, spojí s krví, s násilí, tak podle mě už nemá rozdíl moc s Išidem anebo s někým jiným. Tak podle mě, kdybych k tomu věřil, já bych se okamžitě odpojil jakýkoliv to. A do dneska nechápu, jak nějaký hnutí, který první slovo začíná s mírem a s navzájemným tolerancí a dialogu, může být svým způsobem spojení s takových nelogický v 8 hodin, když je to prime time v Bosforském mostu to začalo. Namísto toho zatkli pana prezidenta nebo někoho jiného. Oni mysleli, že asi nejlepší a strategické místo je Bosforský most, aby to nějak převzali z turecké vláda. A pak druhý den jsme viděli první hned 2500 soudců bylo sklízeli jako a prostě odpojili z jejich práce. Tak to sám o tom nechci jít do hluboké, ale co je podle mě, Gülen, můžete číst takový po pařížských atentátech ve 2015 v Le Monde byl takový rozhovor s panem Gülenem a já si myslím, že jako jestli čtete to celý, to vám dává nějaký obrázek krátce, co, jak Gülen myslí a jak to chová. Jenom já tady můžu číst, jestli dovolujte, pár slov z toho. Sdílím hlubokou frustraci s 1,5 miliardy muslimů po celém světě ze skutečnosti, že tyto skupiny páchají zločiny a své zvracené ideologie vydávají za náboženství. My, muslimové, máme mimořádnou odpovědnost nejen, abychom společně s ostatními lidmi ochránili náš svět od terorismu a násilného extremismu, ale taky, abychom pomohli očistit pošpiněný obraz naší víry. Je jednoduché přihlásit se k určité identitě abstraktně pomocí slov a symbolů. Upřímnost takových prohlášení může však být měřena pouze na základě srovnání našich činů s hlavními hodnotami a identity, ke které se hlásíme. Skutečným testem víry nejsou hesla nebo oblékání se daným způsobem.
Testem naší víry je život podle principů, které jsou společné všem velkým světovým náboženstvím, jaké je zachování nedotknutelnosti života a respektování důstojnosti všech lidských bytostí. Kategoricky musíme odmítnout ideologii propagovanou teroristy a namísto ní jasně a jistě prosazovat pluralistické myšlení. Před naší etnickou, národní nebo náboženskou identitou stojí naši společná lidská identita, která utrpí pokaždé, kdy je spáchán barbarský čin. Francouzští občané, kteří přišli o život v Paříži, šíští muslimové v Libanonu, kteří přišli o život v Bejrutu den předtím a desítky sunnických muslimů, kteří by byli zabiti stejnou teroristickou skupinou, byli především lidské bytosti. Naše civilizace se neposune kupředu, dokud nebudeme utrpení lidí vnímat se stejnou litostí, bez ohledu na jejich náboženství a etnickou příslušnost a odpovídat na ně se stejnou rozhodností. Muslimové musí odmítnout a vyvarovat se též konspiračním teoriím, které nás dosud jen odváděly od řešení sociálních a našich problémů. Namísto toho se musíme vypořádat s otázkou, poskytují naše komunity živnou půdu pro získávání nových členů skupinám s totalitárním myšlením díky nerozeznanému totalitarismu mezi námi samými, domácím nasilí, přehlížení mládeže a nedostatku vyváženého vzdělávání. Vedlo naše selhání v ustanovení základních lidských práv a svobod, svrchovávanosti práva a pluralistického myšlení i v našich komunitách, ti, kteří o něj usilují k hledání náhradních cest? Tak, takhle to pokračuje dál. Nechci vás zdržovat. Jenom možná to asi bych tady to jako s ním skončil, to by trvalo ještě dlouho. Tak tohle mi zaujalo, že jakoby člověk na prvním místě, který pocházel z nějakých kulturních kontextů, a jak tady říkala paní Amrani, kulturní prvky anebo komunikativní prvky, které já bohužel nemám jako v té chvíli tady, aby neobránil, abychom se navzájem pochopili. To mi učil pan Gülen. Samozřejmě to je nějaké hnutí. Jo, to je člověk, taky někdo myslí, může dělat i chyby a každý chunutí může mít svou životnost. Ale důležitý z toho, jako i když oni to jednoho dne jako skončí, důležitý toho, co vyplývalo z toho pochopení, abychom mohli vyvinout někam, musíme se navzájemně se respektovat, musíme pomáhat, to nemusí být takový sociální pomoc, jak chápeme to tady, ale musíme pochopit ty místa, kde je chudoba, kde je problémy se vzděláváním, protože dokud tyhle lidi nemají normální životní úroveň, dokud v tom pyramidě nemáme vyřešení ty první a druhý patro, základní spotřeby a nějaké ubytování, nějaké životní bytí a pak nějaké satisfakce. Nemůžeme dostat do toho úplného špičku ty duševní spokojenost člověka a najít nějaký společný řeč a hledání v tomhle tom. Tak tohle mi dal hlavně to chápání pana Gülena, což si myslím, že jako důležitý. Děkuji. Tak prosím, kdo dále by měl zájem vystoupit? Už přichází pan profesor Halík, čili můžete i na něj směřovat dotazy. Prosím. Já bych se prosím vás chtěl zeptat v té muslimské komunitě tady u nás, jaký asi tak máte dosah? Na které muslimy dosáhnete a kteří jsou zcela mimo?
Já fakticky v tom, chcete na to odpovědět? Pardon. Jestli to bylo položené na mě, tak já, jak jsem vám říkal, já kategoricky moc nerozlišuju jako fakt na prvním místě lidi, jako jestli jsou muslimové nebo nejsou muslimové, jestli s ním najdu nějaký společný řeč a nějaký chápání, tak s tím člověkem se povím stejně, nevím jak vy, ale já musím od 8 ráno do 5 večera pracovat v nějakým mezinárodním firmě, v příliš mezinárodním atmosféře. A potom jako rodina, potom to, jakmile sejdeme s někým v nějakým akce, tak buď se najdeme, když ten člověk má rád fotbal, tak já v tom vím tolik, kolik vím o jazzu nebo baletu, tak nemůžu najít společný řeč, tak to nevím, jestli ani do toho myslím, anebo ne, ale jakmile nějaký člověk kategoricky nepodporuje násilí, terorismu a extremismu, tak s tím nemáme problém já osobně pobavit. Děkuji. Děkuji, prosím. Jenom asi bylo zřejmé, že ta mozaika není jako nějaký oficiální představitelé muslimů tady, že to je prostě skupina přátel spojená tou inspirací tyhle ty zajímavé osobnosti a nejsou to ani teologové, že, ale dělají velmi dobrou právě tu práci na té přátelské pozici, ale není to nějaká reprezentace muslimů jako takových nebo nějaké teologické, ale jsem moc rád, že jsou tady a že ukazují, že v rámci islámu jsou prostě i tyhle ty proudy. Já myslím, že bychom teďka měli něco trošku říct o té iniciativě Společný hlas a pak jako jiná, což myslím, že by bylo spíš možná na tobě, ty jsi u věci byl ještě dříve než já. Já tedy moc děkuju za to slovo, které mi bylo takto dáno. Vzhledem k tomu, že od 2 hodiny, což je přece jenom za asi 1/4 hodiny, bychom měli vlastně se té iniciativě věnovat podrobněji i včetně tedy zástupců židovství, křesťanství a islámu, tak já možná jenom v návaznosti na to, co právě zaznělo, povím asi tolik, že před řadou let vznikla taková iniciativa z podnětu několika nezávisle na sobě jaksi působících jak židovských, tak muslimských, tak křesťanských vedoucích představitelů, že vzhledem k tomu, že v současné době, která je náročná, by bylo nanejvýš žádoucí, aby se alespoň někteří židé, křesťané a muslimové tady v té zemi pravidelně stýkali a nějakým způsobem se pokoušeli společně hledat odpovědi na ty závažné výzvy, kterým čelíme jako společnost, tak se vlastně po řadu let tedy za milého pohostinství Husitské teologické fakulty jaksi vytvořila taková nakonec neformální skupina, která nebyla složena jenom z nejvyšších představitelů delegovaných těmi svými náboženskými obcemi, ale vlastně těmi židy, křesťany a muslimy, kterým právě tahle iniciativa a to hledání možností nějakého dorozumění a otevírání těch palčivých problémů a hledání nějaké cesty k řešení, kterým to připadalo důležité a bylo jim to blízké. Takže my jsme spolu se Zdeňkem Vojtíškem, mým milým kolegou a přítelem, který vás srdečně pozdravuje, ale dnes má tedy farářské povinnosti, tak se musel nakonec omluvit, vytvořili spíš jako takové zázemí, ve kterém jsme působili více jako moderátoři, než jako nějací jaksi aktéři, kteří by určovali agendu těm jednotlivým setkáním. No a už se teda vlastně řadu let pravidelně stýkáme a skutečně se
jako musím říct, že se velmi osvědčilo to, že se nám daří nad tím jaksi společným stolem a společnou kávou jakoby hledat naprosto neformální a na osobním přátelství založené perspektivy, které jsou méně abstraktní a méně obecné, než to někdy je v odborné literatuře. A právě, milí přátelé, tedy z té nadace Mozaiky Platforma Dialog, to znamená pan Özörenčík, pan Salih Yılmaz, který je tady taky, patří od začátku k aktivním členům, účastníkům tady těch společných setkání. Já bych jenom chtěl připomenout, že Fethullah Gülen, což je prostě islámský duchovní, teď už tedy ve výslužbě, ale je to prostě myslitel, kterému velmi leží na srdci právě spíš ta praktická výzva v podobě teda nedostatečného vzdělání a nedostatečného jaksi ošetření těch základních potřeb v mnoha zemích muslimského světa, tak on především inicioval zakládání škol a charitativních, humanitárních jaksi aktivit. Ty školy nejsou islámské školy. V těch školách nejde o výuku náboženství v úzkém slova smyslu. To jsou školy, které vzdělávají děti a mladé lidi v celé škále, tedy těch klasických předmětů každého učebního kurikula, právě proto, že se snaží nějakým způsobem prostřednictvím právě vzdělanosti, on dokonce trošku pozlobil některé souvěrce takovou deklarativní větou, prosím vás, stavějte školy, ne mešity. Mešit máme hodně, musíme stavět školy. A cestou teda řešení téhle velké faktické nouze v oblasti vzdělávání a také teda konkrétním angažováním se na poli řešení humanitárních problémů v řadě zemí muslimského světa se snaží více činy než skutky, více činy než slovy být součástí odpovědi na ty krize, které stíhají dnešní svět. A tohle mi připadá jako hrozně důležité také proto, že by se o tom mělo víc vědět, že by tenhle hlas jaksi reformně smýšlejícího, velmi humánně, velmi mírumilovně, velmi ušlechtile, tedy působícího angažmá muslimů na tomto poli, že by se tomu mělo dostávat více tedy publicity, protože je celkem přirozené, že v těch sdělovacích prostředcích hodně prostoru dostávají ty nešťastné, neblahé, tragické, hrozné události spojené s těmi radikalizačními hnutími v některých částech muslimského světa. A přijde mi, že je nesmírně důležité, a to je taky důvod, proč velmi vítáme v tom společném hlase židů, křesťanů a muslimů tady v České republice právě aktivisty z toho hnutí Fethullaha Gülena. Teď je to celé zkomplikované, jak víte, to tím skončím tenhle krátký vstup, tou aktuální politickou situací, kde se prostě současný prezident Turecka dostal do takového až jakoby vášnivého střetu s Fethullahem Gülenem a tedy jaksi našknul to hnutí z toho, že vlastně připravovali ten politický převrat, což samozřejmě celou tu debatu nad tím ideovým a aktivistickým teda působením Fethullaha Gülena jakoby přesunulo úplně do téhle konkrétní otázky, jestli teda v tom měl nějak prsty, nebo jestli to hnutí a tak dále, což si myslím, že je vlastně trochu neblahé v něčem. Protože to vypadá, jako kdyby to nějak zásadně určovalo profil toho Gülenova hnutí. Jo. To zda a nakolik souhlasí nebo nesouhlasí, nebo jsou vlastně oponenty prezidenta Erdogana. Jo. To si myslím, že je vlastně jakoby záležitost, která trochu jakoby posouvá zorné pole neúplně šťastným směrem. Já osobně, který teda jsem ty knihy Fethullaha Gülena četl, pokud možno tedy pozorným a také i kritickým zrakem, tak za těch posledních několik desítek let, kdy on nějak teda veřejně působí, a publikuje a píše, tak málo který muslimský intelektuál tak jednoznačně mluví o pluralitní demokracii, o naprosto nezbytném respektování všeobecných lidských práv pro všechny lidi a o principu nenásilí jako neoddiskutovatelné a priorní podmínce jakéhokoliv rozhovoru o tom, čím by snad mohlo nebo mělo být náboženství v dnešním světě. Jo. To byla první věc, která mě napadla, když jsem slyšel ta obvinění. Člověk, který už několik desítek let hlásá ideály nenásilí,
a nejenom, že je hlásá, ale taky je kvůli ním všelijak kritizován zprava zleva, tak je najednou teď v takové paradoxní situaci, že je obviněn z toho, že je vlastně strůjcem nějakého násilného převratu nebo pokusu o něj. To mi přijde jakoby vlastně, že to je velmi škoda, že teď je ten neobyčejně povzbudivý, nadějný jaksi hlas vycházející tady z těch iniciativ Fethullaha Gülena a jeho stoupenců jaksi zastíněn tady tou aktuální politickou složitou situací soudobého Turecka. Tolik z mé strany, já bych opravdu nechtěl teď kolonizovat náš společný čas a hlavně bych nechtěl jaksi umlčet otázky a připomínky a komentáře kohokoliv z vás k tomu, co už zaznělo, protože, jak říkám, o společném hlase, jeho cílech, jeho plánech, jeho dosavadních zkušenostech, těch dobrých i těch, které se méně osvědčily, ještě bude řeč, bude tady s námi paní Silvie Wittmannová zastupovat nemalou část tedy židovské pospolitosti v České republice, takže k tomu se ještě hojně dostaneme. Tolik tedy zatím z mé strany. Můžu doplnění, plně potvrzuji ten dojem z těch knih Fethullaha Gülena. Já jsem se k tomu dostal takovým zvláštním způsobem, že jsem jednou víceméně náhodou narazil na to, že byla nějaká gülenovská konference, o něm jsem tenkrát nic nevěděl, a že tam byl referát podobnosti mezi myšleními Tomáše Hlíka a Fethullaha Gülena. Referát, jsem říkal, bože můj. A pak jsem si to začal číst a dal jsem za pravdu, jako tam určitě určité analogie byly. Takže potom jsem rád uvítal tady přátelé z Mozaiky a tak dále. K tomu společnému hlasu, tomu ještě vlastně předcházela jedna iniciativa na půdě České křesťanské akademie, už před mnoha lety, já myslím, že je to ještě víc než 10 let, jsme udělali sekci pro mezináboženský dialog a scházeli jsme se zástupci, také ne nějak reprezentanti volení, ale lidé, kteří k tomuhle měli chuť, křesťanů, židů, muslimů, ale také neohinduistů, to byly vlastně Hare Krishna hnutí. A nejdřív jsme debatovali mezi sebou a pak jsme dělali několik velkých veřejných panelů v městské knihovně, které vždycky byly nabité, ale byly trošičku nešťastné. A když jsme se potom nad tím zamýšleli, tak ono to bylo tak, že za křesťany jsme tam byli Odilo Štampach a já, a my jsme vždycky mluvili hodně sebekriticky do těch vlastních řad, zejména tady Odilo. A kdežto ty všichni ostatní dělali vlastně takovou velmi nepokrytou propagaci toho svého náboženství. Jo? Takže jako čeští buddhisté tam měli českého buddhistu a ten se tam přivedl ty své fanoušky, kteří mu teda nadšeně tleskali. A stejně tak ty Hare Krishna, že zase u těch zástupců tenkrát muslimů i židů, jako nikdo z nich nebyl teolog, že? Takže jako vlastně to, co říkali o tom, jak o židovství, tak o islámu, bylo velmi povrchní. A tak jako na všecko, že ano, všecko, se vším souhlasíme, že to je islám žádný problém, že hájíme práva žen, jsme mírové náboženství, a vůbec si nepřipustili nějakou kritiku, jo, že to tak úplně jednostranně takových jako brožůrek, takže žádný dialog tam vlastně nebyl. Tak pak jsme viděli, no, tak tohle to asi moc nic nepřináší. Ten společný hlas má přece jenom trošku jiný charakter. A taky to, že se mezi námi přesně za ta léta vytvořily osobní přátelské vazby. To hraje velikou roli. Takže jsme několikrát jsme vydali společné prohlášení. Jednou poprvé to bylo společné prohlášení k eutanázii, které bylo velice dobře přijato veřejností, protože poprvé společně promluvili k nějaké věci křesťané, muslimové, židé v České republice. To bylo úplné novum a bylo mi to velkou mediální pozornost. Pak jsme dělali celou řadu dalších prohlášení k rasismu, politické nesnášenlivosti a tak dále. Už žádné médium to nevzalo, už je to nezajímalo. Že? A ty
velká setkání jsou navštěvována, ale taky je to trošičku nevyrovnané. A trošku chybí u těch ostatních náboženství přece jenom, až myslím s výjimkou třeba rabína Hoberga, tam chybí teologové, jo, aby ten člověk, který reprezentuje to náboženství, skutečně do hloubky znal a něco o něm řekl, nejenom takovou jako propagaci zastávání. Takže tohleto vidím jako problém. Jinak jedním pravidelným účastníkem je třeba pan kardinál Blk, že je to jeho taková srdeční záležitost, takže myslím si, že ten společný hlas je velmi dobrá iniciativa, že má budoucnost, ale taky hledáme nějaké nové formy, že inovace. Děkuji.